pohybem a úsilím a prostě tou bojovností, která nás dobí celý rok a celé vlastně dva roky, co tady hrajeme ligu, tak jsme to zvládli srovnat a vyhrát. Je hlavně pře na to, nejste zvyklý z ligy. Z ligy se tady hraje dvakrát v týdnu a nejseš na to zvyklý, ale je to samozřejmě náročnější, ale lepší hrát než trénovat, takže pro mě osobně zápas podstatně lepší než trénink. Tak já myslím, že je to důležitá část sezóny, vlastně závěr sezóny, kdy se hraje o všechno a myslím, že by bylo fajn, teda, kdyby přišli ve stejném počtu jako dneska, protože fakt nehraje se to tady to play-off často v Mladé Boleslavi, je to v podstatě další historický zážitek a to a myslím, že dobrá podívaná. Tak jo, děkujeme za rozhovor.